Pokud jste vymysleli včerejšek nějaké otázky, na které byste se rádi zeptali, tak samozřejmě bude možnost. Oddělíme ty dva bloky dnešní odpolední na dvě části s tím, že si řekneme asi, jak dlouho přesně bude trvat přestávka, abychom se vrátili včas. Tak tedy předávám slovo a velice děkuji. Thank you so much. Good afternoon, everyone. Dobré odpoledne všem. Thank you very much for being here. A děkuji vám, že jste se dostavili. I made a mistake in the afternoon. I had too much goulash. Já jsem si příliš mnoho guláše, tak jsem to trošku popletl. So I hope my brain is awake and says something today. Doufám, že se mě mozek probudí a že všechno probíhá tak, jak má. Czech food is very good. České jídlo mě chutná. So now in the first lecture, I will talk about the meaning of the word classical. V první části, v tom prvním bloku, v té první přednášce dnešní budu hovořit o významu výrazu klasický. Na rozdíl od klasický v jiném významu. Now we use the word classical, classic a great deal in everyday conversation and discourse. V každodenních rozhovorech a v mluvě všeho druhu používáme tyto výrazy, klasický, v různých významech. It is a very important cultural term. To je velice důležitý kulturní pojem. And we use it in context of literature, in context of music, humor, and so on and so forth. Používáme ho v různých kontextech, literatury, hudby, v humoru a podobně. And the question is, when we use the word classical, what does it mean and why do we use it? A otázka zní, když ten termín použijeme, co to vlastně znamená a proč ho používáme. And so what I will do in this lecture, I will spend some time talking about the origin and use of the word classical in a Western context. Nejprve tady se budu věnovat použití tohoto pojmu v západním kontextu, v západní kultuře, jeho vývoji historickému, jak vznikl a jak se používal. And then I will compare it to the context of Hinduism. So it is a Western term, and yet can we use this kind of word for non-Western context? Budu se potom věnovat kontextu hinduistickému a budu se zamýšlet nad tím, zdali tento západní termín, západní pojem můžeme užívat též pro mimoevropské kontexty kulturní. Now in ancient times, the Latin term classici, it is a plural of classicus. V tedy latině klasické, antické, výraz klasici, což je plurál od classicus v latině. This was the Latin word for the Greek word egritentes. To je latinský termín pro řecký termín, který nahrazoval řecký termín. So classici and egritentes was a technical term of literary criticism. Byl to vlastně technický termín pro z oblasti literární kritiky, literární teorie. And the meaning in ancient times was that the classici were writers who were model authors, model writers. Znamenalo to, že ti, kteří byli považováni za ty takzvané klasiky, byli modelovými autory. And not only that, they were also used, the word classici was also used to write, to describe those writers who were the reference point for the correct use of language. A byli to také autoři, kteří byli využíváni jako určitý referenční bod pro správné používání jazyka. So already in antique usage, in ancient usage, you have a number of meanings for the word classicis. Čili lze konstatovat, že již v antice máme mnoho odstínů významů pro pojem klasický. And these meanings can be a modern writer, a first-class writer, a reliable writer, a writer who was a reference point for others.
Může to znamenat prvotřídní autor, autor jako jakýsi referenční bod, autor jakože vynikající autor a tak dále. So when the term came into existence, it did not have a precise meaning. Chci tím tedy říci, že když pojem začal být užíván, neměl jednoznačný, přesně definovaný význam. It was used, in fact, to refer to the literary elite in contrast to the common person, the proletarius, or the ordinary person. Byl používán vlastně, dalo by se říci, k odlišení jakési elity společenské, na rozdíl od proletariátu běžného člověka, běžného lidu. And very soon after this imprecise usage, it went out of use. So about from the 2nd century BC, this imprecise use of classicus went out of use. Asi 200 před naším letopočtem tento nepřesný, vágní, nejasný význam pojmu klasický přestal být užíván. Vyšel jaksi z módy, vyšel z užívání. The word came into use again, perhaps from the late 16th century in Europe. Začal se používat znovu za velmi dlouhou dobu, asi tak zhruba od 16. století, po Kristu samozřejmě, v Evropě západní. In the 16th century, first in English, in the 17th century in French, and even later in the German. Nejprve v angličtině v 16. století, potom ve franštině v 17. století a ještě později v němčině. So look at this, the word classicus or the word classic does not have in European literature a continuous meaning or continuous use from the 2nd century BC to the 16th century AD. Neexistuje tedy žádná kontinuita v užívání a chápání tohoto pojmu od 2. století před Kristem do, řekněme, moderní doby. There is no continuity from antiquity to the Renaissance or to the later use of the term. Není tedy žádná kontinuita od antiky po renesanci a později. So the fact that there is this disjunction between the original usage and then the 16th and 17th century usage makes certain things clear to us. Skutečnost, že tady tento jistý jakoby rozkol mezi užíváním pojmu v antice a od renesance nám co si vypovídá o formě jeho využití. So, first of all, those who believe that there was a precise usage of the word classicus from ancient times to the present are incorrect. Čili ti, kteří se domnívají a tvrdí a i dokonce uvádějí, že je jakási kontinuita v užívání tohoto pojmu od antiky po renesanci, se prostě mýlí. Those who believe that the use of the word classicus was widespread in ancient times are also incorrect. Chybují a mýlí se i ti, kteří se domnívají, že se ten pojem užíval široce a jasně a přesně v antice. And those who believe that when we use it in modern times, we are recovering an ancient and obvious and clear use of the word are also incorrect. A chybují a mýlí se i ti, kteří se domnívají, že když renesance znovu nastolila užívání tohoto termínu, že jak si oživují jakousi antickou tradici, tak se také mýlí. So, if you analyze the modern use of the word classic, then two meanings come to view. Když se podíváme na moderní užití tohoto výrazu, dva významy vyvstanou na povrch. And the two meanings are a periodizing use of the word and a programmatic or ideological use of the word. Čili první užití toho termínu je periodizační a druhé je jaksi programové, ideologické. The periodizing use of the word says that it refers to a particular period of history.
Užíváme-li ho tedy v tom způsobu prvním, odkazujeme tím na určitou té období v dějinách. And the programmatic use of the word or the ideological use of the word says how we should use the word when we are judging a piece of literature. A ten druhý způsob nám napovídá, jak máme to slovo využít, když posuzujeme určité dílo literární. This distinction you will not often find in the books. This has come as an analysis that I've done of the use of these words. Toto rozlišení je výsledkem mé analýzy, mého výzkumu. Není to běžný způsob, jak chápat ten pojem klasický v běžné akademické literatuře. So let us look first at the periodizing use of the word. Podívejme se tedy na ten první způsob. And this is centered on the ancient city of Athens in Greece. It is Athenocentric. Je to atenocentristický pojem, ten periodizační, soustředí se okolo antických Aten. Now the scholars of the West who are studying Western literature in ancient times, when they speak of the classic or classical period of ancient literature, then this is what they mean. I will just explain. Když literární historici nebo teoretikové hovoří o klasické literatuře, tak to je přesně to, co tím míní. Vysvětlím později. The early classical is 480 to 450 BC. Raně klasické období je 480 až 480 to 440, 480 až 440 před Kristem. The high classical is 450 to 400 BC. 440 až 400 je takzvaný to hlavní klasické období. And the late classical is 400 to 323 BC. A pozdní klasické je 400 až 324 před Kristem. 333. So in the periodizing sense, classical refers to this period, BC, and we have a definite period in history when we can understand what classical referred to the writings and the cultural output of that time. Periodizační pojetí pojmu klasický tedy znamená toto dějinné období soustředěné na město Atény v antice a my jasně přesně víme, co tím míníme. And then in this period you can make closer distinctions about early classical, high classical, late classical. A samozřejmě můžeme ještě do mnohem větších podrobností rozlišovat různé periody, období a mezidobí od raně klasického, vrcholně klasického a pozdně klasického období. So this period is Athenocentric because Athens was the center of this classical cultural. Atény tedy byly centrem této klasické kultury a je to atenocentristický pojem. And a second periodizing use of the word classical refers to 1st century BC Rome. A další periodizační způsob, jak vnímat tento pojem, je první století před Kristem Řím. Because the Romans copied everything the Greeks did. Je to vlastně nápodoba toho řeckého klasického období. So in the West, the ancient classical model was Greece. Rome imitated Greece. V antice je tedy tím vzorem klasického, jsou Atény, Řím to je vlastně už jenom kopie. Do not tell the Italians this. To nelze říkat samozřejmě v Itálii. But they all know it. Ale oni to všichni vědí. So you can see how precise this period is in the Western context. We do not have this precision in a non-Western context anywhere. Vidíte tedy, jak velice přesná periodizace nastává v tom západu evropském pojetí. Nikde jinde takové přesné pojetí pojmu klasický nemáme. And yet scholars, those people who are studying South Asian literature, South Asian culture, they use the word classical all the time, but without periodizing precision at all, as I will show you. A přesto
všichni ti teoretikové, kteří bádají v oblasti jihoasijské kultury a literatury, neustále používají pojem klasický, samozřejmě naprosto bez vztahu k tomuto periodizačnímu pojetí a vysvětlím, jak to tady je, jaké pojetí to je. So this is a very important point because when you read a book about classical Hindu culture, classical Chinese culture, classical whatever non-European culture, the first question you must ask is, in what sense are they using the word classical? Periodizing or programmatic? It is not precise. Když budete tedy číst knihu například o klasické indické literatuře, klasické čínské nebo jiné podobné z asijské oblasti, je třeba si uvědomit, v jakém smyslu je výraz klasický užíván. So, if you do an analysis of the use of the word classical with regard to Western culture, these are the following meanings you get for that word. Vyjmenuji způsob nebo pojetí porozumění tomu pojmu klasický, když se používá v západoevropském kontextu. First, the periodizing sense of ancient Greek and Roman culture. Je to ten již námi probraný periodizační antický aténsko-římský způsob. Second, as a paradigmatic quality of aesthetic, moral or intellectual excellence. Druhé pojetí jako jakési paradigma intelektuální nebo estetické dokonalosti nebo výjimečnosti, výtečnosti. Intellectual excellence or perfection of style, of content, of attitude, all this can be classical. Dokonalost, co se týče obsahu, stylu, estetiky, to vše může být vnímáno jako klasické. And demonstrating qualities of measure, restraint, order. A ukazují se zde hodnoty míry, uměřenosti, řádu. Clarity, simplicity, balance, symmetry. Jasnost, jednoduchost, symetrie, vyrovnanost. Balance, harmony and so on. Harmonie a podobně. So this is how we broadly use the word classical in a periodizing and programmatic sense. To je, jak používáme tady pojem klasický v periodizačním i v tom programatickém nebo ideologickém smyslu. And there is one special usage with regard to music. Ještě jedno zvláštní užití, které se týká pouze hudby. And you may think that classical music is any music that is not pop or blues or jazz or anything. That's not the case. Můžete se domnívat, že klasická hudba je jakákoliv hudba, která není pop nebo blues nebo jazz nebo rock, ale to není pravda. Because in the field of music, the word classical is used in contrast to romantic or popular. V muzikologii se pojem klasický vnímá nebo je užíván v kontrastu proti romantickému, romantic or popular, nebo lidové nebo romantické, or gothic or baroque, nebo gotické nebo barokní. So now we are becoming a little more clear about what the use of the word classical is. What use the word classical is being put to in Western discourse. Čili tady už jsme si jaksi vyjasnili, jakým způsobem je užíván pojem klasický v západním kontextu kulturní. Now let us look more carefully into what constitutes the essence of what is classic. Podívejme se tedy, co je podstatou toho, co je pojímáno jako klasické. When we say that this is a classic or classical piece of writing or classical piece of thinking, we get the impression that we can take the past and introduce it immediately into the present. Když konstatujeme, že nějaký útvar je možno vnímat jako klasický, nabýváme dojmu, že můžeme tento útvar vzít a přenést ho automaticky do současnosti z minulosti. So you have a classical text of the past, you want to apply the word to the present in some way, and you therefore have a contrast between the past and the present. Máme tady nějaký klasický text z minulosti a jak si ho použijeme a jsme schopni vnímat jakýsi kontrast mezi minulostí a současností.
but this is not a simple matter because you cannot simply import the past into the present. In fact, there is a dialectical relationship between the past and the present. Není možné přenášet minulost do současnosti, ve skutečnosti je dialektický vztah mezi minulostí a současností. And to do this you have to recreate the past in the present. A abychom to mohli učinit, musíme znovu vytvořit minulost v přítomnosti. So the classical, whatever is classical, is to some extent a moving target. Cokoliv je klasické, vlastně pohyblivý cíl. Both in its past and present moments. V minulosti, tak v tom momentu minulosti i přítomnosti. To describe an item or period of the more or less distant past as classical is to apply a certain gaze to it. Chceme-li nějaký jev vnímat a popisovat a konstatovat o něm, že je klasický, znamená to, že vlastně na ně aplikujeme jistý úhel pohledu. And this gaze, whether it is literary or artistic, derives from a judgment based on a subjective perception of what is a model or what is a standard or what is a norm. Ať už je to literární nebo jiný útvar, but this gaze, tento pohled, whether it is literary or artistic, ať je literární nebo umělecký, is based on a subjective judgment. Je založen na subjektivním hodnocení. So there's a great deal of subjective in saying what is classical. Je tedy vlastně mnoho toho, co je mnoho subjektivního v tom, když něco posuzujeme, jako že to je klasické. The present gaze acts as a filter to the past. Ten současný pohled funguje vlastně jako filtr na minulost. So when a critic or when a author says that this is a classical text or this is an expression of the classical, it is an expression of power. Když něco, nějaký text nebo jev, nějaký útvar umělecký pojímáme jako klasický nebo konstatujeme, že je klasický, je to vlastně výraz moci. It's an expression of power because the critic is saying, I can tell you what is classical, others agree with me, this is classical, that is non-classical, this is better, that is worse. Je to výraz moci, protože ten, kdo se takto vyjadřuje, vlastně tím říká, já mohu konstatovat o něčem, že je to klasické, já mám tu moc, tu věc nějakým způsobem hodnotit. You can see the power play in this kind of language. Je to tedy hra moci v tomto druhu jazyka, v tomto způsobu vyjadřování. There may be a consensus, there may be an agreement among critics about the classical, but this agreement is always subject to challenge and Může mezi kritiky a teoretiky existovat jakási soulad, jakési srozumění o tom, co je klasické, ale vždy je to, tato otázka je předmětem výzvy, nějakého soupeření a nějakých debat. Do not believe everything you hear from critics. Nevěřte všemu, co slyšíte od kritiků. Now, just a digression with regard to the use of the word classical in the musical context. Malá odbočka, která se týká použití výrazu klasický v hudebním kontextu. You have heard of the famous distinguished pianist Alfred Brendel. Slyšeli jste zřejmě o slavném pianistovi Alfredu Brendlim. When he talks in his book of classical music, he uses the names of Schumann, Rachmaninoff. Když mluví o klasické hudbě, používá tato jména, nebo jmenuje, konstatuje, uvádí tato jména Rachmaninoff, Schumann. But part of his analysis also refers to Haydn, Mozart, Beethoven. Ale vlastně část jeho analýzy se také týká Haydna, Mozarta, Beethovena, Rossini, Schubert, Erik Satie dokonce, Rossini, Schumann. So this period of the classical for him is 2.5 centuries. Pro něj je klasické 2,5 století. Klasická hudba je 2,5 století. And outside that, it is not classical. Mimo to není klasická hudba. Even though some of those composers may go back several hundred years. Přestože někteří autoři vlastně tam je rozpětí 700 let.
Now another point. In order to understand our use of the word classical, we have to make reference to the word novel or new, novum. Chceme-li se jaksi zamýšlet nad významem a pojetím a užitím slova klasický, musíme se také zamyslet nad pojmem a výrazem nový, novum. Now at first sight this may seem counterintuitive, because we say classical is past, classical is static. How can the new enter into a consideration of the classical? To se může na první pohled zdát jako protimluv, jak může něco nového mít vztah k minulosti. By the way, it shows also the importance of Plato, the philosopher Plato, on our understanding of what is classical. I'll tell you why. Ukazuje to taky na význam filozofa Platona na to, co pojímáme jako klasické. Plato's 5th, 4th century BCE. Čili Platon 5. 4. století před Kristem. And as you all know very well, Plato thought that there was some idei or types or forms which were static, and in the sensible world there were manifestations of these forms. A jak jistě všichni dobře víte, Platon mluví o ideách, které jsou statické a odrážejí se v těch konkrétních projevech, řekněme, stvoření. And the ideal forms were static, and the physical manifestations of these forms could change. Ideje jsou statické a ty manifestace fyzické se mohou proměňovat. And so when we use the word classical, we think that classical is static in the past, and in its modern form there are some changes taking place. Čili tady toto paradigma vlastně přenášíme na to pojetí výrazu klasický, protože to vnímáme jako to, co je minulé, vnímáme to jako statické, zatímco to současné, moderní vnímáme jako dynamické. But we see that this cannot be the case, because the use in the past, as I've just told you, was imprecise and was a moving target. Ale to vlastně tak není, jak jsme si ukázali, když jsme říkali, že to používání výrazu klasický bylo velmi nepřesné v průběhu času a byl to vlastně jakýsi pohyblivý cíl. And when we say that this work, the modern work is classical or classic, the joke is classic, a painting is classic, what we are doing is actually we are having a dynamic interaction between past standards and present implementation. Když o něčem vypovíme, že je to klasický vtip, klasický obraz, klasický případ, klasický příběh, to, co říkáme, je vlastně, že je tady dynamická interakce mezi přítomností a současností. So this is what human creativity is. It is the dynamic interplay between the classical past and the implementation of the classic in the present. Co je tedy lidský tvůrčí potenciál, je dynamická interakce mezi minulostí a přítomností. That is what human creativity really is. To je ve skutečnosti lidský tvůrčí potenciál. If you again look at the analysis of what is classical, then T.S. Eliot, whom you must be knowing him, T.S. Eliot gives a very important analysis of what is classical. Když se podíváme ještě jinak na pojem klasický, tak americký modernista T.S. Eliot také přináší určitý zajímavý způsob pojetí výrazu klasický. He says, what I mean by the term classic is the word maturity. Co já rozumím pojmem klasický, znamená dospělý. Classic art, classic literature can only occur when a civilization is mature. Klasické umění, klasické cokoliv, klasický jev, výtvor jakéhokoliv druhu může v civilizaci nastat pouze tehdy, je-li ta daná kultura dospělá. When a language and a literature are mature, když je jazyk a literatura dospělá. It must be the work of a mature mind. Musí to být dílo dospělé mysli. And you may ask, what helps to make a civilization mature? A co napomáhá civilizaci, aby se stala dospělou, aby vyspěla?
And here I enter the world of anthropology and archaeology. Tady vstupujeme do oblasti antropologie a archeologie. And the anthropologists and archaeologists say you can only talk of a civilization when you talk of some kind of urbanization. A tyto obory antropologie a archeologie konstatují, že můžeme hovořit o civilizaci pouze tehdy, nastane-li jakási míra urbanizace. So in other words, you cannot have a mature civilization if you do not have the concept of cities and the division of labor. Jinými slovy, není možné mluvit o vyspělé civilizaci, nejsou-li zde přítomná města a jakási dělba práce. This is one distinction between civilization and culture. To je rozlišení mezi civilizací a kulturou. So the classical is a moment in a process. It is a processual term. Klasický je tedy procesuální pojem, dynamický pojem. A moment to which by common consent we attribute a measure of fullness and perfection. Je to moment, kterému jaksi společným srozuměním přiřkneme hodnotu dokonalosti a naplněnosti, plnosti. And by imitation and renewal in the present time, we have a sense of creative continuity. A napodobování v přítomnosti máme jakýsi dojem kontinuity tvůrčího procesu. So I hope we have shown now, given some insight into the use of the word classic and classical in a Western context. Snad jsme tady poněkud poukázali nebo ukázali ten komplexní způsob, jak je pojem klasický v dějinách užíván na různých oborech. Now let us turn to the Hindu context, a South Asian context, a non-Western context, and see how we can apply the concept of classical to that. Podívejme se tedy na hinduistický kontext, neevropský kontext a jakým způsobem je pojem klasický užíván zde. You can see it can be very difficult because people are doing it all the time. They are talking of classical Hindu culture, classical African culture, classical Chinese culture. How are they using that word? Tento pojem je užíván v referenci k Asii, Africe, Číně, podobně, Indii neustále. Jak je to tedy možné, když jsme si ukázali, jak komplikované to s pojmem klasický je? Co vlastně oni tím chtějí říci? So first of all, the literature or the literary output of the Hindu tradition that is in Sanskrit is the tradition we are looking at. Čili literární dílo, které je produkováno v Sanskritu, that is produced in Sanskrit, is the culture we are looking at. To je ta kultura, na kterou se budeme dívat. And you have all heard of the word Sanskrit. It is the elite language of Hinduism. O Sanskritu už jsme mluvili včera. Je to tedy klasický, tedy původní jazyk hinduismu. Je to vlastně jazyk svatých písem hinduismu. Just as Latin is the elite language of ancient Rome and medieval Christendom. Je to tedy jazyk elit, tak jako latina je jazykem elit a evropské. Okay, so there are hundreds of vernacular languages in Hinduism, but we are looking at the output of the Sanskrit tradition. Jsou stovky lokálních jazyků, ale my se budeme dívat tedy na sanskrit jako ten jazyk společný všem. Have you heard of the word Sanskrit? Oh yeah. Sanskrit is an English word which comes. To slovo samotné, sanskrit, je vlastně anglické slovo. It comes from the Sanskrit word samskrita. Což je původně tedy to sanskritské slovo je samskrita, které bylo poangličtěno při kolonizačním procesu a je z toho vytvořeno slovo sanskrit, které se pak zase přeneslo do jiných jazyků národních Evropy. And samskrita means perfected or refined. A samskrita znamená zdokonalený, dokonalý. Or purified. Nebo očištěný, ještě víc než očištěný,
prostě čiri, to je to slovo, čiri. Vytříbený, čiri, ano. And in fact, the ancient Hindus and the modern Hindus too believe that Sanskrit is the most perfect language available. A Indové, hinduisté věří samozřejmě, se domnívají, jsou přesvědčeni, že sanskrit je nejdokonalejší jazyk světa. So in heaven you will all talk Sanskrit. V nebi budete všichni mluvit sanskritem. Okay, but you can see now when people are writing about the Hindu tradition and the classical Hindu tradition in English or in a Western language, French or German, they use the word classical. I will now show you how they are using the word. Když tedy Evropané, ať už Angličané nebo kdokoliv píší evropskými jazyky o sanskrtu, ukážu vám, jak oni používají ten pojem klasický. It's a very important consideration because you can only understand what is happening in the Hindu tradition down history through the writings of scholars who are interpreting it. Je to velice důležité tomu porozumět, tomu použití výrazu klasický, abychom chápali ten historický proces, kdy ti učenci dávno v minulosti používali ten jazyk, aby tvořili ta klasická, neboli ty historické spisy. And when they use the word classical, which is taken from the Western context and apply it to non-Western context, all this baggage is accompanying the use of the word. Je to důležité z toho důvodu, že když přenášíme to pojmosloví a to výrazivo z neevropského jazyka do evropského jazyka, tak všechno to zařízení okolo, všechny ty souvislosti si spolu bereme sebou. And there is great danger of distorting and twisting. A to nebezpečí je, že vlastně tím přenosem z jedné kultury, z jednoho kulturního kontextu do jiného kulturního kontextu nějakým způsobem pokřivíme ten původní význam. In terms of Eurocentric concepts. A to tak, že vlastně narazíme na kopyto eurocentrických pojmů. So this may be a form of Eurocentric hegemony or power or domination over a non-European country. Je to jakýsi výraz evropské hegemonie, eurocentrismu vůči neevropským kulturám a zemím. Nothing is as simple as it seems. Skimmed milk masquerades as cream. Nic není tak jednoduché, jak se to zdá. Skimmed milk masquerades as cream. You can't say that. Sometimes you look at skimmed milk and you think it is cream, but that's někdy se podíváte na mléko, které je odstředěné a máte dojem, že je to smetana. So now we will look first at the periodizing use of the word classical used by scholars to try and describe what is going on in Hinduism. Takže teď se podíváme na ten způsob použití pojmu klasický, abychom pochopili, co se děje v hinduismu. I'll give you some examples. Nějaké příklady. Take the first scholar. His name is Arvind Sharma. Arvind Sharma je první učenec, na kterého se podíváme. And he has written a book called Classical Hindu Thought and Introduction. Autor knihy Klasické hinduistické myšlení, úvod do klasického hinduistického myšlení. And he says this period, the classical period in classical Hindu thought, runs from the 8th century BCE to 1000 CE. Čili ten říká, že období klasické trvá od 8. století před Kristem do 1000 našeho letopočtu. 2000 years. Vlastně 2000 let. In the Western context, the classical period in ancient Greek
is about 200 years. Jak jsme ukázali, v Evropě je období klasické, v antice 200 let. Gerald Larson, second example. Jiný autor, Gerald Larson. And he says the classical period is from 1st century AD První po Kristu to 8th century AD. Až do 8. po Kristu. Takže 800 years. 800 let. 2000 years, 800 years. 2000 proti 800 let. Third example is Milton Eder. Jiný pán, Milton Eder. Classical period is 450 years. 450, období dlouhé 450 let. And final example is the John Vaneri. John Vaneri. And he says the classical period is 1st or 2nd century AD. První nebo druhé po Kristu. To 12th century. Do 12. po Kristu. Takže 1000 let, ale posunuté zase do předu. I can give you many more examples. A můžeme uvést další So you can see now, these are all famous scholars. They are all writing about the periodizing meaning of classical in India, and it goes from 2000 years to 450 years. To jsou všechno velmi významné osobnosti, velcí učenci, kteří se všichni zabývají problematikou periodizace, pojmem klasický, od kdy do kdy, a je to od 2000 let po 450 let. And you can find the same thing with regard to Chinese culture. A to tež se děje samozřejmě ve vztahu k čínské kultuře and other non-Western cultures. A jiné neevropské kultury. So what is going on here? There is no precision in the use of the term. Different scholars have a different notion of what is classical in the periodizing sense with regard to this non-Western culture that we are considering. Čili v periodizačním slova smyslu mají četní učenci odlišný názor na to, jakého období se vlastně ta definice klasické období týká. So, if we are not careful, we may try and make the non-Western culture equal or parallel to the Western, to understanding of classical in Western culture and be completely misled. Nejsme-li tedy opatrní, může se nám stát, že přeneseme naše vnímání a pojímání pojmu klasický z evropské kultury do jiné kultury a budeme tak chybovat. To the best of my knowledge, nobody has done this kind of analysis that I am presenting here to you, and I hope to publish this paper in due course in order to show how important it is to come to some kind of agreement. Ještě, alespoň pokud vím, se nikdo nezabýval touto problematikou, vlastně tímto nebezpečím odlišného vnímání pojmu a odlišné periodizace, a já se chystám svoji analýzu publikovat v budoucnosti. Because unless we get the periodizing sense right, we cannot move on to the programmatic or ideological sense. Pokud tedy nemáme jasno v té periodizaci, co to vlastně je klasický, nemůžeme přejít k té otázce ideové. And in the Western consciousness, and even in the Indian consciousness, because Indians are using this kind of language, the cultures of non-Western cultures become distorted and corrupt. A ať už je to tedy prostřednictvím západní vědy, západního zkoumání, anebo prostřednictvím samotných Indů nebo jiných asijských učenců, kteří vlastně používají pojmosloví evropské přes ty evropské jazyky a případně vzdělání v Evropě a tak dále, tak může snadno dojít k nějakému pokřivení vnímání jevů a vůbec celého chápání problémů. So please remember, the use of these terms
is extremely, the use of these critical terms is extremely important. Pamatujte tedy na to, že správné použití těchto pojmů je velmi důležité. When I pointed this out in conversation to Jonathan Ganeri, when I spoke to him about this research of mine, he said, I will never use the word classical again with regard to Indian culture. Tady s tímto pánem, tak po naší debatě řekl, už nikdy v životě nepoužiju výraz klasický. I said, no, don't do that. We can use the word. I am not opposed to the use of the word classical in a non-Western context. I only am opposed to the absolute imprecise use of the word classical in that context. Já jsem samozřejmě od toho zrazoval, od takového defektismu, říkal jsem mu, ne, já samozřejmě nejsem proti tomu, aby se používal ten pojem, ale nechť se tedy používá ve správném slova smyslu s přesnou periodizací. It is similar to the use of the word orthodox in Western literature. He is orthodox, he is not orthodox. What does orthodox mean? Je to podobné, jako došlo vlastně k takovému jakoby obecnému užití pojmu ortodoxní, pravověrný. Yet those people who are in power use the word orthodox as a stick of power. Ale ti, kteří jaksi mají v ruce moc, používají pojem ortodoxní jako jakousi nálepku. If you are not orthodox and I have the power and I can oppress you, I can exclude you, I can do so many things. Když nejsi ortodoxní a já mám v rukou moc, já tě mohu vyloučit, já tě mohu pronásledovat, můžu ti jakýmkoliv způsobem ublížit. The careful use of words is extremely important in our discourse. Je velice důležité si uvědomit, že slova musíme užívat s opatrností, s péčí a zamýšlet se nad tím, co znamenají. And politicians and critics of one sort or another know this very well and use the words in this way as an example of their power. A samozřejmě politikové, kritikové, veřejně činné osoby to vědí a samozřejmě jazyk používají jako nástroj moci. And a simple word like classical, which you are all taking for granted, which you are using quite happily, has this power. Takové nevinoučké slovíčko jako klasický, které běžně neustále samozřejmě taky používáte i vy, jistě má takovou moc. Now let us look at the programmatic use of classical in the non-Western culture. So far we have looked at the periodizing use of the word. Podívejme se tedy na to ideové, programové použití výrazu klasický, na rozdíl od toho periodizačního. And here there is some consensus, some agreement between the Western and non-Western context. Tady můžeme říci, že existuje jakýsi souhlas, jakýsi konsenzus v užití pojmu. So outside the periodizing sense, when people like Ganeri and Larson and Sharma use the word classical to describe what they are talking about, když tito učenci, tito vědci, kteří jsou zde jmenováni, používají ten pojem v tom nikoliv periodizačním slova smyslu, they are also using the word classical to describe something that is mature, that is developed, that is progressive, and so on and so forth. Souhlas spočívá v tom, v užití spočívá v tom, že oni všichni vnímají ten pojem klasický jako něco vyspělého, vyzrálého, dokonalého a tak dále. So now I want to go on to the second last, the penultimate part of my talk. What time did we start it? At 3 o'clock. So it's just about 7 minutes to go till the end of the first hour. I will stop another 10 minutes and then we can have questions. Takže ještě 10 minut asi, pak můžete se ptát k tomuto, co jsme měli teď, ano? To je přestávka, ta druhá přednáška. This paper that I have written and which I am summarizing now is over 45 pages long. Ta přednáška má asi 45 stran, já se z toho snažím jak si udělat jakýsi kondenzát, výtah.
with many examples, with many case histories and so on taken. So please forgive me if I have to summarize what I'm saying. V té knize, nebo prostě v té přednášce, která je komplexní, jsou různé případové studie, jsou tam různé příklady a tak dále, takže mě promiňte, když ty věci nějakým způsobem zahušťuju nebo shrnuju. So now I want to describe how what is generally regarded as classical in the past, how it can leapfrog into the present and produce literature of excellent quality in the present. Teď bych rád ukázal na to, jak něco, co je vnímáno jako klasické v minulosti, může udělat prostě jakýsi takový obří skok do přítomnosti a vytvořit nebo podnítit tvorbu dokonalé literatury v přítomnosti. They give vodka in this. I'll tell you. It's another miracle. Water into vodka. That is very good. Yeah. Okay. So now I want. It is quite often the case that when you have a certain kind of education, which some people call it classical education or a good education. Často se stává, že mají lidé jakýsi určitý druh vzdělání, kterému se také někdy říká klasické vzdělání. Then, if someone wants to describe a feeling or an emotion or a situation or an event, they use some expressions taken from the classical text, which carries with it the whole connotations of the emotion. You do not have to say more, you just have to quote from that text. Velice často lidé, kteří mají tento typ vzdělání, když chtějí vyjádřit určitý pocit, názor, postoj, často používají citace z autorů, takzvaně klasických, a tyto citace jsou-li sdíleny, toto povědomí o nich je-li sdílené mezi těmi posluchači, tak ten citát samotný se sebou nese celou bagáž významu, souvislostí, konotací a není potřeba více říkat, stačí říct dvě, tři slova a člověku se vybaví obrovské množství jevů, pojmů, souvislostí k tomu. The intensity of feeling or a particular emotion can be expressed just by a quotation from a Shakespearean text or a Goethe text from Goethe and so on. You do not have to explain what you are really feeling. You just have to give that one quotation. Ta emoce, určitý pocit, emoce nebo cokoliv je možno vyjádřit s jediným citátem z Shakespearea nebo z Goethe nebo z jiného autora. Není třeba popisovat teoreticky tu emoci, ale stačí ji vyjádřit vlastně tím citátem. A transaction takes place between the speaker and the hearer through the use of that quotation, which can be very brief and but is very condensed. Dojde vlastně k jakémusi zkratu mezi tím posluchačem a mluvčím, k jakési transakci, když ten mluvčí to vysloví a ten posluchač, který je seznámen s těmi souvislostmi, to vnímá. Now, when we all shared and when our societies were more homogeneous and when we all shared a certain kind of education, you could do that more easily than you can today. Když naše společnosti byly homogennější a jak si lidé sdíleli hodnoty, vzdělání, i náboženství samozřejmě, tak jsme mohli toto činit mnohem častěji a mnohem s větším úspěchem. So this is the function of the classical, to encapsulate and project an idea. To je tedy vlastně ten cíl toho, co je klasické, uzavřít do sebe nějaký ideál. Or an emotion or set of emotions. Nebo emoci, nebo soubor emocí. Or a style or a standard. Nebo standard, nebo styl. Which can be repeatedly reenacted. Který může být znovu jakoby uváděn v činnost, v život. In different circumstances. V různých souvislostech. So the function of the classical is to unify a consciousness and a people.
Funkcí klasického je sjednotit vědomí, to povědomí sdílené nějakou kulturou, nějakým společenstvím lidí. So is it not important to study our cultures, our nations, classical texts, especially today as an aid to unifying the people and making them more one? It is or it isn't? It is very important. It is. Čili je velmi důležité studovat klasické texty, texty z minulosti jako jakýsi nástroj sjednocení. So the classical has a practical effect as part of education even today. It's not just something airy-fairy up in the skies. To, co je klasické, má tedy obrovský význam v současném vzdělávání. Sorry. I think it's time to stop. Sorry. Je to velmi významné v současném vzdělání, protože to není jenom něco, co se učíme o té minulosti, uzavřené v minulosti, ale něco, co se projektuje do přítomnosti. Just two more points. We have great writers in every culture and society. And they write wonderful texts which give the classical, make them reborn in present times. I have many examples here but I cannot explain it, but just take it for granted that all societies have great writers, even if they don't know it. They are bringing classical ideas and storylines and renewing them in present literature if you do enough analysis. Každá kultura, i v případě, že o tom neví, má významné a úžasné autory v minulosti, kteří vlastně se podílejí tady na tomto procesu sjednocování. But what about those people, all the writers, all the academics, like myself and so on, who do not belong to that exalted classical group of people? Ale co s těmi, ať už spisovateli nebo akademiky, kteří nepatří do té do toho exaltovaného klasického období? The role of such people, the ordinary writers, those whose works last for a time and then pass away, as opposed to Shakespeare, Goethe, Kant, Hegel, these works will last forever. But what about all those hundreds and thousands of writers who have written about them and other works of their own, which people read for one generation, two generations and disappear? What about them? Ale co s těmi autory, s těmi malými autorky, kteří jsou stovky, tisíce, jejichž dílo bude přijato, zkonzumováno a zapomenuto? Co s těmito autory, jakou funkci, jaký význam mají oni? People like Julius Lipner, whose work will not be there in one generation's time. Am I wasting my time? Snad já bych si měl domnívat o sobě, že já marním čas, když se mohu domnívat, že moje dílo za 100-200 let už nebude čteno. Such people perform an extremely useful function because they are the link between the great writers of every culture. Tito autoři jsou spojníci mezi těmi velikány, mezi těmi autory, Shakespearem, Goethem a podobně, mezi těmi velikány minulosti a současnosti. They provide the threads of continuity between the great writers, one great writer and the other. If it was not there, the link would be broken and you could not carry on the tradition. Oni jsou vlastně jakousi nitkou, jakousi spojovací nitkou mezi jedním obrem literatury a druhým obrem, protože kdyby nebylo těchto akademiků nebo spisovatelů, kteří píší o nich a o různých souvislostech ve vztahu k těmto velikánům, tak by ti velikáni byli jaksi uzavřeni ve svých kuklách bez toho propojení. The continuity of a literature is essential to its greatness. Kontinuita v literatuře je naprosto podstatná a zásadní pro to, aby byla veliká, pro její velikost.
Even the great people, they need formation at the hands of those who are not so great. I ti velikáni potřebují jakési formování a utváření v rukou těch, kteří nejsou tak velicí. So people like me perform a very useful task in society. Takže lidé jako já plní velice významnou funkci ve společnosti. And do not give up hope. Use and express your creativity, because for all you know, if you are not great yourself, you will enable someone else to be great. Nevzdávejte to, protože pokud se vám náhodou nepodaří být velikány vy sami, no tak pomůžete někomu jinému, aby byl velikánem. Because you will give that spark of continuity that may make all the difference. Protože můžete zažehnout tu jiskru kontinuity, která vytvoří jaksi ten rozdíl, která bude tím podstatným rozdílem. Now my last point. A poslední bod této první přednášky. How then should every government consider the teaching of the classical in our schools? Jak by měly vlády jednotlivých zemí tedy pojmout výuku toho, co je klasického v běžných školách? This has great importance for the funding of the study of the arts and humanities. To má samozřejmě velký význam pro financování humanitních věd a humanitních věd. I don't know about the Czech Republic, but in Great Britain, the government is cutting down funding for the departments of humanities, arts and classics in the universities. Nevím, jak je to v České republice, ale v Británii vláda neustále snižuje náklady nebo financování oborů, jako jsou humanitní vědy, umění a podobně. They are fools, complete fools. Je to samozřejmě pošetilé. Because by cutting down on this funding and denigrating the importance of the study of the classics, all the practical advantages, the continuity of a culture, the continuity of a tradition, the recreation of the past, the unification of the people, all this has been weakened. Je to samozřejmě pošetilé z toho důvodu, protože ignorujeme-li to, co bylo klasické a veškerou celou tu humanitní oblast, tak vlastně ignorujeme a snižujeme hodnotu toho, co bylo velkého v naší minulosti. And so in our increasingly polyethnic societies, we have less chance of realizing common goals and values. A v společnostech v současnosti, které jsou stále multikulturnější a polyetničtější a podobně, tak riskujeme, že nám nedojde, jaké jsou naše společné cíle. And what the focus now is on, I don't know how it is in the Czech Republic, but the focus is on the STEM subjects. Nevím zase, jak je to v České republice, ale pozornost se zaměřuje na předměty, takzvané předměty STEM. Science, věda, technology, technika, technologie, engineering, aplikované technologie, čili různé průmyslové obory and mathematics. A matematika. So we speak in England and in Great Britain of the STEM subjects. They are very important. We need funding from the government. Give the funding to the STEM subjects. Hovor tedy se vede neustále o tom, jak je důležité podporovat, financovat tyto předměty STEM, které jsou z oblasti přírodních věd, technických oborů a podobně. But the arts and humanities are getting less funding. Ale samozřejmě humanitní obory, umění, klasické předměty dostávají stále menší podporu. But unless you study the ancient and the modern classics, how will you understand the human situation? Ale pokud nebudeme studovat, jak si to, co je klasické, ať už v minulosti nebo v současnosti, jak budeme sami sobě rozumět. How will you empathize and sympathize with the human conditions in other cultures and in certain situations that you may never experience? Jak se budete moci cítit a mít jaksi soucit s lidmi z jiných kultur a jakým budete moci porozumět, když nebudete mít vlastně ten základ ze své vlastní kultury?
How will you understand when you read great books like Pearl Buck's The Good Earth and so on and so forth? How will you understand what it is to be poor in one or other culture? How will you make that extension of humanity? Jak budete moci číst text P.L.S. Buckové Dobrá země a pochopit při tomto čtení, procesu toho čtení, co to znamená být chudý. Jak budete moci vlastně sympatizovat a empatizovat s těmito lidmi z jiných kultur. And can you become a humane and compassionate society? A je možné, aby společnost byla lidská, humánní a soucítící bez tohoto základu kulturního. Can the STEM subjects do that? Mohou to udělat tyto předměty přírodovědně technické? And if that does not happen, you will suffer and your children. A pokud k tomu nedospějeme, budete trpět i vy, vaše děti. That is the point I wanted to close with. To je bod, kterým jsem to chtěl uzavřít celé. Chcete se nyní ptát na nějaké věci před přestávkou? Nebo až na závěr? Já bych se rád zeptal pana profesora, já nevím, jsem moc dobře pochopil to rozdělení toho programového a periodického pojmu, nebo toho pojmu klasický. A zajímalo by mě, jestli v dnešní době, nebo co se týče toho periodického pojetí, tak jestli prostě všechno klasický už proběhlo, nebo jestli, já nevím, za 200-300 let někdo může soudit v naší době, co je klasický a co neprojde. I don't know if I understood quite well the difference between periodizing and programmatic, the difference between the classical, but I would like to know whether somebody in the future can judge, let's say in 200 years, can judge something from our present now, contemporary present, as classical. First, a brief word on the difference between periodizing and programming. Nejprve tedy znovu k tomu rozdílu mezi periodizačnímu a programovému. The same word classical can be used in two ways. Výraz klasický může být užit dvěma způsoby. One is to pinpoint a particular period in history. Jeden se vztahuje k tomu, že přesně ohraničíme určité období v dějinách, to je ten periodizační. As in ancient Greece, we speak of the classical period from 450 BC to about 300 BC. Tak jako jsme mluvili o tom, že v Řecku je to určité období od 440 a tak dále. This is a periodizing use of the term. To je periodizační způsob použití. It has this direct historical relevance. Neboť má bezprostřední historickou relevanci k nějakému období. Now, the programmatic use of the term is actually to say, to give a program of action and judgment. Ten programový způsob používání je vlastně způsob hodnotící. No? Vytváříme tím hodnotící proces, dynamický proces. It is not a historical use of the term, but an ideological use of the term. Není to tedy historické použití, ale ideologické použití. And so, when we use the term classical in the programmatic sense, then we are talking about what is the standard, what is good, the criterion of what is good. It is a value term. Je to hodnotící pojem, no, je to hodnotící termín. Říkáme tím, když řekneme, že je to klasické v tom ideologickém slova smyslu, říkáme, co je dobré, co je správné, co je standardní, co je stylové a tak dále. So is the distinction quite clear? Je to jasné nyní? Okay, good. So now, you are talking about the next part of your question. If in the future, yes. Can the people of the future? We are doing it now all the time with regard to the past. Tak jako my to dneska děláme ve vztahu k minulosti, že hodnotíme něco jako klasické. There is a consensus that certain items of literature are items of literature which are inspirational, which are formative for our culture. Existuje konsenzus mezi lidmi, kteří jsou tedy kvalifikovaní, že určitý souhrn děl literárních, například u literatury, jsou literární díla určité hodnoty a je možno vnímat jako klasická. And even modern writers, when they write text
that the general public regard as great and inspirational text, you will see if you analyze that there is a clear connection in the characterization, in the plot. Even though you can't see it on the surface, you will see that there is a connection with some literature of the past. I u současných autorů, některých samozřejmě, kteří píší určitým způsobem, na kterém je jasně vidět, že je tam souvislost s díly minulosti nebo s nějakými idejemi v minulosti, tak i ty současné autory vlastně můžeme zařadit do toho souboru těch autorů klasických. Bez ohledu, že jsou časově jinde. This happens also in films. I'll give you one example, the famous classic film, The Seven Samurai, that by the Japanese director. It was remade in a different way in The Magnificent Seven by Hollywood. Now I'm not sure if The Magnificent Seven is a classical film, but you can see that most people don't know this because it is subconscious. But the connections are over there. Je to samozřejmě i ve filmu, i u filmů, že je remake filmu Sedm samurajů, je hollywoodský remake a není zcela si pan profesor jist, jestli ten film, ten remake je tak klasický, ale je tam u toho publika jakési podvědomé vnímání určitých paradigmat, hodnot, motivů, že to tak vnímají. So one of the marks of a classical text is rebirth in one form or other in the present. Čili jedno z rysů toho, co je vlastně klasické, je, že se to může znovu zrodit v přítomnosti, v nějaké jiné podobě, v nějaké jiné formě. So you will see I've made several examples precisely of this point in this 44-page essay, but I could not have the time. Samozřejmě mám spoustu příkladů na co se vlastně vy ptáte v té 45-stránkové eseji, ale není na to tady čas. And sometimes it is very hard to see the connection just by the use of certain words, by the use of certain concepts, by the use of a certain storyline or characters. But the connection is there. Někdy tu souvislost v minulosti je obtížné vidět, ale soustředíme-li se na určité výrazy, na určité obrazy, na určité motivy, tak ta souvislost tam je. So the classical of the past flowers into the present. Čili to, co je klasické v minulosti, vlastně tam jsou ty kořeny, tak ty květy a plody to vydává až v přítomnosti. And the flower in the present comes from the seeds of the past. Květy a plody v přítomnosti přicházejí z těch semen minulosti. And I hope the same thing will happen in the future. Ale já samozřejmě doufám, že se to bude dít i v budoucnosti. O něčem z toho, co je z přítomnosti. Okay. Nějaké další dotazy? No. Pan profesor? Ano. Tak prosím. Tak slečně. Tak můžu se zeptat, jestli si pan profesor myslí, že ty STEM předměty nebo prostě ten STEM obory oborované, tak jestli třeba vedou i k tomu fundamentalismu? Jak jsme se Would you say that the STEM subjects situation, by the way, is the same here? Oh. It's worse, much worse than it. Much worse, I'll tell you later. I don't think so, Oh, much worse. The student is asking whether you would say that the support of these subjects may lead to a certain form of fundamentalism. I think so. I think it's a very good question. A very good question. I think it is in fact a covered, a hidden form of scientific fundamentalism, because we always will have an economic base. Ve skutečnosti je to jakási skrytá forma ekonomického fundamentalismu, protože ten základ je ekonomický samozřejmě. Listen to the British politicians of any party. They will always explicitly or implicitly reduce every argument to economics. Když posloucháte jakéhokoliv politika v Británii v současnosti, tak jakékoliv téma je nastoleno, tak oni to vždycky zredukují na ekonomiku, na hospodářské souvislosti. Schools, školství, immigration, přistěhovalectví, the military funding,
financování nějaké vojenské přítomnosti někoho někde. Everything affects the pound in your pocket. Všechno samozřejmě ovlivňuje to, jaké libřičky máte v kapsičce. So the whole argument in our politics, in British politics, is reductive. Tak ten redukcionismus ekonomický je všeobjímající v britské politice. There are some exceptions, but the tremendous emphasis on the STEM subjects to the disadvantage of the arts and humanities is a kind of scientific fundamental. Takže máte naprostou pravdu, takovéto upozaďování humanitních oborů a masivní podpora STEM předmětů je jakýsi ekonomický fundamentalismus. But it is a blind fundamentalism because if you teach the classics and you build up the arts and humanities, they have many important practical benefits for society. Samozřejmě je to naprosto slepá ulička, protože podporujete-li humanitní vědy, umění a podobně, je tady spousta otevřených cest do budoucnosti. This is also a reductive argument, but it is a better reductiveness than this. Je to sice redukcionistický argument, ale méně než ten předchozí. Pane docente. Já mám dvě otázky. Jestli je možný teda ten pojem klasický v tom programatickém smyslu zaměnit třeba za pojem jako kanonický? Is the term classical in the programmatic sense, in the ideological sense, is it possible to somehow replace it or understand it as a synonym or replace it with canonical? In fact, one of the words used in the analysis of the meaning of classical, but one among many, is canonical. Ve skutečnosti ano, jeden z výrazů, který se používá vlastně při analýze toho klasický, je kanonický. Ale jeden z mnoha. I think, however, canonical is a little narrower than the word classical. Ale řekl bych, že to kanonický je přece jenom užší než klasický. A druhá otázka, bylo by možné v tom polyetnickým a polykulturním světě, jestli jsem to pochopil správně, tak profesor Lipner souhlasí s tím, že každá kultura si tvoří nějaký ten kánon nebo nějakou tu klasiku. If I understood well, it is your standpoint that each culture creates its own classical core of literature or whatever. And so is it possible? Jestli by teda bylo v tomhletom multietnickém, multikulturním světě jakoby dobrý a výhodný pro tu vzájemnou komunikaci, kdyby se vytvořil nějaký globální. So would you feel that it might be a good idea in this multi-ethnic and multicultural world to create some kind of global classical set of values, texts, pieces of music, art and so on? If Professor Petracek takes the lead in this, I will follow him. Když zadáte grant, tak se přidáme v Cambridge. Domluveno. Agreed. Well, I still have a question. I really appreciate your analysis of implementation of the Western expression classical on Oriental cultures. Čili paní doktorka říká, že velmi oceňuje způsob, jakým pan profesor aplikuje ten pojem klasický na neevropské kultury. But doesn't it mean that we are all rooted in sciences such as anthropology, which was created as a Western science with all its terms and methods, that in fact we cannot study anything else than our own culture? A neznamená to ale ve skutečnosti, že jestliže jsme všichni jakoby zakořeněni, kotveni v oborech, jako je antropologie, říkám to dobře, což je západní vědní obor, neznamená to, že vlastně nejsme schopni studovat jinou kulturu, říkám to dobře? This is another very good question. Výborná zase otázka, samé výborné otázky. And up to a point you are right. And therefore, the question becomes this. I'm not saying we cannot use the word classically and transport it to a Oriental culture, but
Já neříkám, že člověk nemůže, you cannot. I'm not saying we cannot use it. Čili neříkám, že nemůžeme použít ten pojem klasický, jak si transportovat ho do neevropské kultury, orientální kultury. However, we have to use it in an informed methodological way. Ale musíme ten pojem používat pouze informovaným způsobem s určitou stanovenou metodologií. You see, my friend Jonathan Daneri, whom I mentioned earlier, Professor Daneri, he is now a very well-known comparative philosopher. Tady ten přítel pana profesora, další vědec je komparativní filozof. Many years ago, I was an examiner for his PhD. Před mnoha lety jsem byl jeho zkoušejícím u jeho doktorátu. But he kept using the word classical in an uninformed way, in an automatic way. On jaksi automaticky neinformovaně používal ten pojem klasický. And when I spoke to him about this analysis, he said, I'm not going to use the word classical again, as I told you. A už jsme o tom mluvili, že když jsem s ním vedl o tom jaksi odbornou debatu, tak on jaksi se vzdával a říkal, už nikdy ten pojem nepoužiju. And I said, no, Professor Daneri, use the word classical. It is there in the language, but use it in a methodologically informed way when writing about Oriental traditions. Samozřejmě jsem ho povzbuzoval, aby pojem dále používal, ale jakýmsi informovaným a kvalifikovaným způsobem. Put it in inverted commas. Třeba ho dej do uvozovek. Put a footnote to explain. Nebo tam dej poznámečku a vysvětli. That there are methodological problems. Že jsou jisté problémy metodologické. That I'm not importing all the emotional baggage of the past into my present usage. I'm only using it formally or this or that way. Že jak si tím, že používám ten termín, nevleču s tím termínem celý ten emocionální soubor konotací, který s ním souvisí v tom evropském kontextu, když ho přenáším například do indické, čínské nebo jiné. A pak si ho používám. Tak,